Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si budeme dohrát Game of Food s Prstil a připojí se k nám asi i Alex. A první co uděláme tak je, že si vylosujeme výherce giveaway. Jestli lidi, teďka se jdeme vylosovat výherce giveaway. Takže jestli jsem na někoho zapomněl, tak se strašně moc omlouvám. A jdeme si vylosovat první výherce téhle Core černé objímky, která je na IHC. A to bude... chvilka napětí lidi. To bude... Zichíček. OK, kámo. To je vydal ještě něco za to, že mě říkáš, že mám dobrý videa. Takže asi, tyhle, nevím, co mám ještě. Já mám jako pár oježděných gripů, jakože silně oježděných, ale tak jako lepší ještě nic, jo. Takže ještě ti tam asi něco přihodím, uvidím, jak se mi bude chtít, jo. Takže první výherce IHC objímky Core je Zichíček. Zichíček, nevím. Teďka si vyhlásíme výherce tady tohoto kolečka, který nevím, jak se jmenuje. A lidi, zjistil jsem, že to má trošku problém s ložiskama, takže se moc omlouvám. Musím to takhle trošku fláknout. No a prostě teďka to zase bylo. A když se dáte na to koloběžko, by to mělo být v pohodě. Výherce kolečka bude Denisa. To něco kolečko vydala podle mě ona, takže to budeš mít zpátky. Takže výherce novým kolečka. Teď si dáme výherce Core kolečka. A to bude... uvidíme. A to bude... Filip 177 STT, já vůbec tě neznám. Všem teďka jdu napsat na Instagram, že vyhráli nějakou cenu. A domluvíme se, kde si dáme a kdy si dáme sraz. Takže to by bylo všechno pro giveaway a ještě hodím nějaký klepy a pak už budeme ve skateparku Černovice, takže zatím čau. Jestli lidi, takže výherce už máme vylosovaný a teďka si půjdeme předělat gripy. Takže teďka si půjdeme předělat gripy z tady těch oježděných tilt metro červených na tady tyhle ty bílé etiky. Jezdil jsem je třeba 2 dny, a takže jsou úplně nový. A asi vám tady hodím to video nebo fotku z toho, jak to už budu mít. Jestli lidi, takže gripy už máme nandaný a teďka mě napadlo to, že bychom si mohli udělat skútriček, takže pojďme na to. Takže lidi, máme tady skútriček, jo. Máme tady bílý etik, nevím, co to je za gripy. Máme tady Tenacity V2, černá barva. Union ovínka, bez trávou vidlice. Union kolečko, tak stejně i zadní. A to nejlepší nakonec je Apexa. Mám karton 460 mm, co já nevím, 46 cm, 460 mm. Jo, je to tak, no lidi. Takže to by byl rychlý skútriček a už si dáme asi klipy jenom z cesty a pak ze skateparku, takže zatím čau. Jestli lidi, takže já už budu výjíždět a takhle si ukážeme, co se berou do baťohu, jako takový hlavní věci. Vezmu si tam powerbanku na Bčku, jak s Cčkem, tak na iPhone. A teďka si vezmu chrániče a helmu. Yes, chrániče a helma tady. Jo, mamo. Co tam dáte? A teďka si ještě vezmu pudr na gripy. Yes, takže pudr tady. Taky tam dáte, doufám, že se tam nedosype. A můžeme jet. Takže vidíme se na cestě. Jestli, takže už jsem na cestě a volal jsem vám za to, že natáčím, když jsem skoro u zastávky, já jsem vůbec nestíhal a musel jsem se tam brácha, jestli někam nepohodí a si nepohodil a už jakoby jedeme, no, už jsem skoro u zastávky a jako zase jedu mega rychle v kopec na to natočit. Fuck lidi.
nic lidi, takže teďka jsem vylezl z busu a už jdeme do skateparku, takže se vidíme asi až tam. Se přesunuli do skateparku a dáme tady gameu s Prstěm za kameru a s Alexem vedle mě. To je Alex. A Lukáš se byl. A jo, ahoj. A Alex bude začínat s jedním písmenkem S, Prstěm má taky S a já nemám nic. No. Takže lidi, dáme si Rošambo a ten, kdo vyhraje, tak první zadává. Pojďte. Rošambo. Já zadávám první, a ještě vy dva. To bylo druhý a třetí. Takže já zadávám první a zadáme se něco tady. Měl úplně ping, vole. Takže lidi, zadám 360 tady z účka. Yes, nejde tam vidět vůbec, ale yes. A Alvin přišel. To je pokračování. Co máš kolečky? Co zadáváš, Prsty? Já byl tady na rozježdění. OK. Co jde? Double whip. Double whip? Jo. Double whip. Yes. Dobrý, už to vypni, vole, já mám. Ale co zadáváš? Já mám tak double heel na opofa. OK. Go, Alex! Soček. Raz, dva. Hezky. Takže lidi zadávám tady na fanbox. Takže prostě zadává. Kikles. Ne. Tak nebudu stříhat tak jako dva. Dal to. Jo, dobrý! Šalina. BCZ. Yes, a druhá šalina, pojď. BCZ. Ježíš, já jsem to tam nenatočil, šalina za šalinou. Dělej, zadávej. Heel drop. No, tak to jsem mrtvej, Já vole. taky. Já jsem silný, já to jdu. Já jsem věděl, že to dá. A Barko. Tak asi zadám briefem na pofan. To je šurlem. Ne já. Dáme z toho stupit, aha. Dala. OK. Ježíši, mám kota. Takže první pokus se nedá na druhé. No. Dal jsem to, takže mám První písmenko S. Ježíš. Uznal si mi tak. Ale zdrop. Dobrý. Jo, ale uznáno. Takže lidi zadávám Andreho v transferu. To je šulem. OK. Řekni to ještě jednou. Já to dělat nebudu. Takže SC. On to nejde vidět. Uznáno, neuznáno. SC. 4 vypy. Lidi, to je dobrý, on to nedá. No, jako nezakřekni. Já vím na 100%. Nemáš moc vyhypený zbytečně. On to odjel? Co to je? Chápeš to, Matyasi, on to odjel. Odjel jsi to po první životě? Ne, po druhý a na první pokus. Co máš? Dělat nebudu, moc na to mám zbrzdlé ruce, takže mám zase 3 do píč. OK, jedete si. Tak to nevím ani kolik bylo. Dá se říct, že tesák má. Počkej, tohle on si dal do kolena, počkej. Žiješ? Kamu? Dobrý? Čo? Ty jsi dal strašnou. To je přesně proto, proč nosit pedy, ale já je taky. Přežiješ to, Tesi? Tam nemáš tu češku, no? Dámy a pánové, právě jsme dohrali.
Co? Asi to. Takže vypadá to tak, že jsme dohráli. Mrzí mě to. Ty vole, doufám, že to je na kameře. No, mrzí mě, že ty jsi si dal do kolena. Je to fakt dobrý kamarád, ale tohle je fakt v prdeli. Dal si strašnou GV si tesák do komentářů, jo. A vypadá to, že je konec. Ale to je Magor, Dobrý, zadáváš. Takže já nechci prohrát. No počkej, lidi, mám SC, jo, mám SC. Takže zadám Ale má SC. SCO, kam. My hrajeme na SCT, ale. Ne, to není pravda. Hrem, To se ale neřeklo. To máme vtip. Ale to se neřeklo. tak dáme na sice OT. Tak ne, dáme na sice OT. Jo, sice OT. To je kratší, kámo, to se vás za chvilku nepůjde nic vidět. No asi. Tak já zadám double heal. A šílený double whip drop do rady. Tak to nemám rád taky, no. No, ale zkusím to. Okay. Čukat. Cože? Tak o co se teď vsadíme, že máte sák taky přijít? Já mu věřím. Matias oni. Já teď se mu věřím. Double heal. OK. Nevadí. Tak mám... Jo. Druhý try. Se neuznává, kamo. Jo. Aby... No, na nohu. Lidi, řekl bych to tak, že asi bude iPart 3, no. Protože my asi tady končíme. Skrz to, že tady nejde nic vidět. Takže, prostě pojď. Snake nějakej, vole. Pojď sem! Co se děje? Lidi, tohle je konec part 2. Part 2. No, a já už si nezajezdím. A jo. Musíme to dohrát. Ale pojď sem. Jak to dělat takhle? Prostě já se jako dlouho nezajezdí. A my máme, co máš, SC? SC. O. Já taky. A prostě má SC. Takže, No, už má SC. takže já bych řekl, že Už má SC. tady, Stal mi tam rouny. Ale to... já bych řekl, že tady ten vyhrál. Aby to bylo Já to dám spravedlivý. klidně teď. Co dáš? Prostě gratuluji Hele, Víře. lidi, hele, ne. Když to teď dá, tak vyhrál. OK. Bacha rovnou. Tak to se dosnažím. Tak. Dal to! Vyhrál. Co? Co dál? Brieflip. Extrémní flip. Dobrý. Extrémní amchr. Přiznávám svou prohru. A gratuluji k Víře. Tak to byla, kámo, to byla paráda. Děkuju moc. Takže, Můj první double drop tady. takže lidi, prostě vyhráme 2 se prohru. Jestli lidi, omlouvám se za to, že jsem už potom nic nenatočil. Ale já teďka pojedu už domů. Už jsem na cestě domů. A asi se vám ozvu až doma, ještě mám tam nějaký klipy z cesty. A tak no. A ještě se vám chci omluvit za to, že teďka ty edity nevím jaký budou, protože teďka budu poprvé stříhat na počítači. Tak to nějak dopadne, no, takže zatím čau. Jest lidi, takže já už jsem dal domů a tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete dát like a odběr. A to je všechno, takže čau.